Dámy a pánové, já vás zdravím u dnešního. This used to be a nice neighborhood. This is some grim shit we got ourselves into. Left 4 Dead 2 ve dvou až čtyřech hráčích. Díky za každý subscribe, like či koment. A hurá na to. Já nechci v rokovnici. Tady nic jiného než ta broka, to asi není, co? Tu máš, sniperka. Tu si nech. No já máš brokadu. Mě spíš chybí moje katana. Tu bych sam ti dělal, ale zabral jsem to v poslednou chvíli za motorovku. Vampy, tu máš molotov a lieky. Jo jo. To je za katanový hajzly. Tu je tonfa. Tu máš pušky. Docent, vyser sa na to, tu máš aj lieky, aj pušku, aj pajku. Ok, lieky už ti zobrala henta čupka. Tu máš molotovy dokonca. Som to trošku preriedil tam. Nič sa nejde. Co jsem to tam nechal? Jo, sekir. To je snajpa. I don't know which way. Through here, I think. A, mlata. Grenade! Ta motorovka mu moc nebere, očividně. Ty už nemáš lékárničku? No, já ani neměl. Nech až budu bílý. Já mám léky tady v Inzeta. Víš, jak líte se motorová myš? A potom. Tu. Spustil výtah, aha. Ahoj! Viny, Tomáš Jebřík. Jaj. O, uhni, uhni. Míííí. Co tam myslíš? Yeah.
Ne! Že prý můžu dát adrenalin, no to určitě. Jsi mi vážně zobral tě věky? A jo, furt, což jdu. Počkej, počkej, já za to mám ačiš. Tudy. Víš, že jsme? Ano, já jsem v budově správně, ale vy jste venku špatně. Weapons here. Okay. I'm not feeling real hot. Weapon over here. Now this is a shotgun I can love. Ammo here. Co jdeme? Jdem, no, jsem mu chtěl healnout, ale ta na to asi peče, očividně. Grcalista. Hold still, I can heal you. Máš to něco? Hlavničku na něčeho užitečnější, ne, akurát skvár a task. Sekru. Gimme axe. Ona je užitečná. A máš ho tu. Máš ho tam a usmíváš se? Koho, kde? Hunter. Nebojím. Jockey Hunter. A tak on byl nahoře. A beru si akáčku. Reloading. What the hell are you doing, Francis? Jsi mal skočit dole, že? Ups. Oj, zase stovky. Zase až po členky vysračka. Máš něco? O, čvachtá to. Munice u mě. A tu. Reloading! A dveře. Já tu mám molotov. A cestu. Já tady mám zombiky a cestu. Moja cesta byla lepší. Pojď tu. Byla. Tam ty. Fuj.
A to je víčka. Aha, tam to červené, co stalo. Pistoly nechci. Jo. Je na šťavnatém místě. Uj! Zasranej zombie. Kurva, jedna zákeřná. Člověk chce couvat a zmrt tam stojí. Charger? Mhm. To musí být žužo ho potkat tady v tom tunelu. Tež? Aha. Aha. Bumpy? Jo. Hunter. Zkuš na někoho jinýho. Já mám dvě HP, jedno. Čověče. To je svině, co? Thanks a lot. Gotcha. I might not make it. Hold up. Napalne? Nice. To se dá použít hned. Ah, žebřík. Holy. Ale. Hajzle. Aha, já jsem tady vyšpen. Já mám Hunter zase. What the hell? Thank you. Nah. Fire in the hole. The boomer. Lekarničku tam máš. Vampy, lekarničku si tam mal. Kde? Jo. V sanitke. Tam máte save-al tady. I'm not healing. Cover me. Není tady náhodou? Není. Can you lock that door? Čo? Thank God that's over. Čítám resurs oprava. Ještě raz. Blesky. Oživit. Blesky. Jaj, ne, na čo. Děkuji za zhlédnutí a příští díl bude předposlední nemocnice. Zatím ahoj.